Tak zdravím všechny u dalšího videa a v tomto videu vám ukážu u projektu Raspberry Pi, který je takto dole. Mám tady zapojené flash disky, USB hub, SD kartu, kterou jsme připravili v minulém videu, kde jsme dali multibot. Úvodní menu vypadá asi takto. Jo, udělám ještě nějaké pokračování o tom multibotu, jinak je to jednoduché. Jak to strčíte do toho Raspberry Pi a pustíte, tak vám naběhne potom tabulka, kde bude chtít si zvolit jazyk, nějaký testování klávesnice a takové klasické nastavení podobné, jak když instalujete Windows. Plus samozřejmě je tam potom možnost samozřejmě zapotřebí připojený k síti. Já tady jsem, mám tady IR45, to přes Wi-Fi, pokud máte trojku. Jo, a dáte tady edit menu, kliknem. A v edit menu tady je prostě software, který máme, jak jsme viděli předtím stejně. A přidáme ETOS jako operační systém. Jo, ono to tady začíná načítat. Já si to tady dám tady. Vidím, že mám trošku pomalší internet teďkom, protože ještě stahuju na druhým, takže teď mám chybu. Network setting. Ano, tady je pevná IP nastavená, takže zkusím to znova. Ještě raz. OK, někde to potřeba víckrát, jo, teď to někdy blbne internet, takže nyní jsme to ještě připojili k mobilnímu telefonu. Takže OK, tady nám vždycky naběhne menu teda toho těch operačních systémů, já to ještě zkusím jednou možností. A teď by to snad už mohlo být, přerušil jsem stahování na chvilku. A už by to mělo, jinak dáme restart u toho Raspberry Pi. To se týká operačních systémů a výborně, už nám to tady naběhlo. Tak a už tady vidíme, že tu je Android. Android, je to dokonce KitKat verze. Jo, určitě budeme jak tam instalovat, pokud ta nebude správce ani souboru, ani Google Play, nic takového, tak bude muset nainstalovat aplikace, takže já dám OK a začne Raspberry Pi, začne samozřejmě stahovat. Jo, takže už vidíme, že stahuje a až nám samozřejmě stahne, tak je možno spustit a když ho nabutujem, tak se může vpustit prvotní instalace, jo, toho operačního systému daného. U Kali Linux ani u Debianu to nevyžadovalo, takže nějak většinou ty servery, některé ty operační systémy, některé nějak nevyžadují ani takovou instalaci prvotní, že to většinou projde a nebo vás to vyžadá nějaké nastavení zpočátku a hned to je nainstalované. Dole tady potom vidět, že tam je síť, kde jsme připojení, takže je možno se potom připojit třeba k té Wi-Fi a samozřejmě udělám i další videa. Takže tohle jak přidat Android nebo jiný operační systém a pokračování bude, až se ten Android stáhne, případně si projdeme to nastavení, pokud tam nějaké bude. Takže zatím se těšte u dalšího videa a určitě toto video lajkujte, sdílejte svým přáteli, kteří využívají toto zařízení a zanechte určitě nějaký komentář, co byste zlepšili a dále.